Takže čus party, já vás zdravím u novýho videa. Dneska to zase bude trošku něco jináčího, jenom spíš takovej unboxing tutoriál. Tady se šéfem, který má tady nějakou hračku. Sehnal jsem si takovou malou hračku. DJI Phantom 4. Myslím si, že to hnedka rozsekáme. Je sranda jako. Tady do stromů pořádně. Že jsme tady na louku, že tady je to takový otevřený. Hodně ještě stromů a tak. No je to vlastně poprvý, co jako s tím jdeme lítat, takže... No to si dej, tyhle. A jsem na to upřímně hodně zvědavý, jelikož jsem s dronem ještě nikdy neletěl, ani tady šrumik. Takže by se mohli dát nějaký takový jako sásky, kdo z nás to třeba rozstřelí jako první. A kdo pak první prodá auto, aby to zaplatil. To je pravda. Tyba, tak balto, posekali nám to tady. Takže krabička. Trošku rychlejš, ať to odsejpá. Já už to měl teda otevřený, protože jsem nabíjel, jo. Ale vrtulky jsme tam ještě nepřidělali. No. Je to tam. Tak jsem zvědavý, jak to bude vypadat za 10 minut, jestli to bude takhle bílý. No moc se mu to nelíbí, ta tráva. Těžký to docela je, jako. Pitlík na vrtulky. Neoddělitelná součást balení. Jedna vrtulka. Druhá. Ty vole, já myslel, že to má jenom 4. To s tím letíš do vesmíru. Ne? Ale tam jsou to asi máš náhradní. No. No za ty prachy. Hele, a kde máš pivo? Střihni to. Pivo. To musíš řídit střízlivej, vole. Tomu musíš mít i tak. Počkej, máš tady ty papíry, nemáš, jo? Máme tady. Já vám ukážu, jo, co tam je napsaný. Jo. Pozor, tento výrobek není hračka. Je určen k samostatnému provozování osobami staršími 18 let. Nebylo. To ti bylo. Ne. Ale nevypadáš na to. Máme první zádrhel, pilote. Nejdu já jsem kopilot, tyhle. Nejdou nám tam namontovat vrtulky. To tam nasadíš, ne? Jenom nějak. Máš kladivo? Hele, tady píšou jako šipku doleva, tady je šipku doprava, to si navzájem odporuje, takže nikam nevzlítneme. Samozřejmě návod, ten jsme nečetli, nepotřebujeme, není nic důležitý, prostě to můžeš zahodit. Takže letíme. Když se dočkali příštího videa, tak nám do komentářů dejte, jak se předělávajte. Takže úspěšně vrtule máme. Byl to boj, ale je to tam. Kdyby vás někoho zajímaly technické specifikace tohoto vozítka, tak psaný dolet je tam až 5 km, ale někde jinde jsem zase v recenzích čet, že doporučuju maximálně 3,5. Jo, to je plně automatizovaný, jo. Šup. Tyba, to je budoucnost tohle. To je budoucnost. Ale už se vrtí. A už to něco dělá. No signál, tak to není dobrá zpráva. Máš tam baterky, ty vole. Hele, už vidíme trávu nějakou. Tady. No GPS. No tak to jsi to rozbil, ale teď. Safe to fly, home point recorded. Už to máme, jo, už to. No signál, ale. No signál. What the fuck? Ty vole, tak co jsi to koupil za šmejt, ty vole. A co s tím mám jako dělat, ty vole? Já nevím, něco, tak s tím hejtni trochu, ne? Hele, tady můžu kameru. A nahoru. To je dopředu. Ty vole, no, dej mu. Dej mu, šlápni na to. Bacha na ty stromy, ale. Svítí, ty vole. Bacha na vrtulky. Tohle to seká mouchy, ale. Ty vole, fakt tam je úplně rozsekaná moucha. Za to. A teď jsem tě ztratil. Já si myslím, že to je dobrá hračka, no. Já si to chci taky. Dobře, tak jdem natočit zámek. Jo. Takže ještě jednou teda přestalo pršet, takže jdem to vyzkoušet. A tady Bouďa mi to půjčí, takže jsme to zvědavej. Pozor. Bacha na popeláře. Takže další testovací vzlet. Rozsekávací. Jsme maximálně vzdálené. Těžký Call of Duty, ty vole, tohle. Call of Duty. No, naleď mu tam, jak tam cvičí, dělej, naleď mu. Oni koukají, vole, chudáci. Dělej, zazumuj ho. Ale když tu budu chtít narazit do lampy, vyhne se jí to.
Já nevím, vyskoušet. To by mělo mít, ne, v tom beginner modu. Mělo by to mít, no. Chceš to jako fakt vyzkoušet, jo? No, jasně. Tak dělej. Tak to si natočím, protože... A jen... Ne, mě to dál nepustí. Nepustíte to, jo? To nejde, jo? Tam jo, ono ti to na mé detekuje jako to, jo. To je chytrý, jako hodně chytrý. Takže Dan si to tady půjčil. Jo, je to dobré, dobré to je. Baví ho to. Teď to jede na mě. Káš, manévruj. Ty vole. Tak já tady kameruju. A mám celkem leníčko tady. Takže máme tady další testovací den. Šrmik se s tím prej nějakým způsobem naučil, nějak to jako vyskiloval a tohleto, tak se na to zvědavej. Trošku jsem to ponastavil, studoval nějaký manuály. A vzali jsme si tady testovacího pilota. Snad ho nevím, Minky, no. No ty seš krásný kluk, ty vole. Takže teďko budeme zkoušet bod zájmu, takže by mě to mělo jakoby následovat. Takže teďko dáváme nějaký test shot. Můžu? Tak běži. Ale k tomu uběhnu. Ne. Jde to furt. Je tam rek? Jo, takže točíme. Takže Dan tady... Menkina to tady se bere, hele, pozor. Ten odmítne, hele, pozor. Dan spokojený. Okay. Hele, hele. Tvrdí, jo to vofoukne. Letíme do piče. Ty vole, to je král, vybitá baterka, on zas letí. Vidíš, jak je to krásně plynulý, ty vole. Viděl jsi, jak jsem efektivně otočil tu kameru, jo? Jo, viděl. Já si myslím, že je dobrý. Hodně dobrý, jako. Ty vole, Dané. Je to superovka. Jde ti to líp než mě, ale, no. Ale není to tvoje, vole, ty sráč. No, protože já se s tím nebojím, že jo? Protože to není moje, tak to můžu rozsekat. Právě. Co nám řekneš? Jaký z toho máš pocit? Slabá to baterka, viď? Moc to nevydrží. Takže, takže už nám došla baterka a... To by bylo asi tak všechno, jako pro tohle video to bylo jenom takový testovací, jenom zatím to a... To moc neumíme, no, ještě. No, víkend ale... bude lepší, příští týden. Přímo vychytáme to a já stejně tady to video budu vydávat bůh ví kdy. Takže klasika úplně a naházím ty záběry nějak do tohohle videa, nějak asi tady za to. Takže mějte se hezky, čusbus, autobus, Minky, nová zadek. Jeli úplně jiný štýlky v šustiákovkách.